Pavel se narodil 2. července 1935. Teď stojíme před školou, kterou Ota Pavel navštěvoval v letech 1939 až 1944, kterou navštěvoval spolu s lidickými a buštěhradskými dětmi. Ota Pavel tudíž zažil lidický masakr, jenž ho vysoce zasáhl, jakož jeho přátelé pocházeli z Lidic. V té době jeho matka pracovala na polích v Lidicích. Ve 14 letech Ota Pavel musel začít pracovat v dolích. Po návratu jeho otce z Terezína se Otovi splnil jeho sen a nastoupil na obchodní akademii. Poté získal práci v Československém rozhlase. Po nástupu na vojnu se u Oty Pavla objevila psychická nemoc, z které se musel léčit v psychiatrické léčebně. Jeho díla ovlivnila jak jeho dětství, tak jeho láska ke sportu. Proto jsou každé jeho dílo ojedinělé pro filmový štáb Buštěhrad Karolína Housová. Dobrý den, za námi se nachází hospoda U Opltu. Původním majitelem byl Josef Šebek. Až později v roce 1913 koupil hostinec pan Antonín Opelt, který předal hospodu svému synovi Josefovi, který zde provozoval až do roku 1933. V roce 1948 hospodu zabavila MNV, Městský národní výbor, a u hospodě u Opltu se nejvíce hrál mariáš a diskutovalo se tam a chodil tam dědeček Oty Pavla, pan Popr. Pro školní štáb Krištof Vaněk a Marek Švejda. Hospodářské rybníky jsou připomínány již v roce 1548 a 1632. Jeden nazývaný starý byl u Poperovic statku a Dědičovic statku. Druhý, nazýván nový, se nacházel u Opltovic hospody. Rybník u Opltovic hospody byl o mnoho větší, než je dnes. Když se stavěla nová škola, což bylo v roce 1947, byla část rybníku zastavena sutí ze stavby. V této části nazývané na babkách rostlo mnoho zajímavých rostlin nazývané chlebíčky. Chlebíčky to bylo vlastně rostliny, které si děti používaly při svých hrách na obchod. V létě se v rybníku koupalo a jezdilo na neckách. V zimě se hrál hokej a bruslilo se. Zajímavosti. V 60. letech 20. století chtěl Městský národní výbor rybník vyčistit. Objednaný bagr se však v rybníku utopil a museli ho vyprošťovat. Nakonec bagr vytáhl vojenský transportér. Štáb natočil Vít Ramba a Jan Hartmann. Právě se nacházíme v ulici Revoluční 16, číslo 54, kde Ota Pavel žil. Dříve žil na Křivoklácku a potom v Luhu u Branova. Poté tady v Buštěhradě. V Buštěhradě žil se svojí matkou. S Hermínou. Hermínou. Žil se svojí matkou Hermínou, otcem Lém a se svými bratry Hugem a Jiří. Když byli jeho bratři převezeni do... Jeho bratři a otec převezeni do koncentračního tábora v Terezíně, zůstal sám s matkou v Buštěhradě. V Buštěhradě sám s matkou. Pro filmový štáb budete hrát Jakub Chod a Martin Kindl. To bylo nejhorší. Za námi se nachází pekařství, které už v dnešní době nefunguje. Za doby Oty Pavla fungovalo a chodil sem a našoval to s rodinou. Pro filmový štáb Marek Švejda a Krištof Vaněk. My se nacházíme před Buštěhradským muzeem Oty Pavla Úrota, který se nachází zhruba 50 metrů od domu číslo 54, ve kterém Ota Pavel bydlel. Před muzeem se tu nacházel obchod Františka Roty, ve kterém byl také poprvé v Buštěhradě představen Leo Poprem, otcem Oty Pavla Lux. Nyní se v muzeu nachází předměty a dokumenty, které Ota Pavel vlastnil nebo souvisí s jeho životem. Takže muzeum se nachází v domě číslo 56 a je otevřeno po celý rok. Muzeum vzniklo v roce 2002 a od roku 2001 do roku 2002 jsou tady nejvýznamnější exponáty, například pruty a jeho náramkové hodinky a míč Zuhli, který získala při zápasu v New Yorku 1962. Pro filmový štáb Buštěhrad Filip Vokoun a Štěpán Štolc, myslím. A teď. Za mnou vidíte stát barokní zámek Buštěhrad.
patří mezi kulturní památku České republiky. Výstavbu zahájila Anna Marie Františka, vévodkyně Neuburku, v letech 1699 až 1705. V letech 1747 až 1754 byla budova prodloužena po obou stranách. Po první světové válce zde sídlil sirotčinec. V době, kdy žil Ota Pavel, zde sídlilo gestapo. Koncem 80. let byl zámek státní knihovnou. Vše končí, když aukci vyhrál jediný zájemce, což bylo město Buštěhrad. Právě se nacházíme před kostelem svatého kříže, dříve kaple, je to sakrální památka, která byla v roce 1987 přestavěna. Zvon, který ukradla četa vojáků, který vážil 44 kg a měřil 44 cm, byl ukraden a jediný, který zbyl, se jmenuje Umíráček, který vážil 18 kg a měřil 31,3 cm. Pro filmový štáb Kateřina Kupcová.